vítejte v Kružberku. Jsme v Moravskoslezském kraji, v oblasti Nízkého Jeseníku a první dochovaná zmínka o této krásné obci sahá až do 13. století. Start dnešní trasy jsme naplánovali v celoročně otevřeném hotelu Davidův mlýn. Čistý vzduch, voda, staleté stromy, četná hnízdiště ptáků, ale hlavně ticho a klid. To vše vyzývá k turistickým toulkám. I slunce ve vodní hladině svými paprsky prohání pstruhy. V areálu mlýna najdete několik rybníčků, kolem kterých se můžete procházet nebo zkusit štěstí v rybolovu. A to by bylo, aby nějaká rybka nezabrala. Místní speciality si můžete vychutnat na letní zahrádce. Pro děti tu mají lanové centrum, keramickou dílnu a další místa, kde to vaše ratolesti můžou rozbalit a věřte, že se budou bavit. Vyrazíme na malý průzkum. Třeba most na tajuplný ostrov. Co pak tam asi bude? Mají tu i malá mola, na kterých se můžete vyfotit a případně rukou prohrábnout vodní hladinu. Vítr zvedá vlnky na hladině a osvěžuje i okolní vzduch. Vládne tu zkrátka pohoda, ale my už brzy vyrazíme na plánovanou trasu k vodní nádrži Kružberk. Kdo má chuť, může ještě zkusit třeba minigolf. Malebná krajina, vůně posečené trávy. Ale že je ta naše zem krásná. Krajina Břidlice. Tak se nazývají místní stezky přírodou. Zábavné a poučné povídání. Co si zvolíte, je čistě na vaší náladě a schopnostech. Něco nám říká, že my půjdeme na učnou stezku Čermákova. Na mapce jsou pak místa, která nás budou doprovázet s informacemi o zajímavostech této trasy. A řeka, která nám bude stále na blízku, se jmenuje Moravice. Aha, jistě jste poznali místního kružberského jelena. No jasně, že ne. To je přece stará dobrá koza. Mlýn, dnes nazývaný Davidův, měl v minulosti různá jména. Například Starotěchanovský, nebo podle rodů, které ho vlastnili, Obiců, Čírmerův, Tuchertův nebo Franclův. U dalšího zastavení se dozvíte něco víc ke zmiňovanému mlýnu. Je tu taky jedna technická památka. Kaplanova turbína z roku 1932. Scházíme k řece, mrkneme se k jezu a prohlídneme si náhon, který vede k mlýnu. Tohle putování je určitě vhodné taky pro maminky nebo táty, kteří tlačí kočárky. Trasa k nim zdá se bude velmi vlídná. Už troubějí na horách jeleni. Myslivci velkého sedla Kružberk informují, jak to zde bylo v dávných dobách slovem, co se stalo po roce 1948, anebo jak se přijímá mezi myslivce. Naše kroky nás dovedly do nedaleké chatové osady, kterou trasa vede. Po cestě si tak přemýšlíme, jaká zde žijí vlastně zvířata. Pomůžou vám informace u dalšího zastavení. Možná, že na některé narazíme. Kousek trasy vede po hlavní silnici, tak na sebe dávejte pozor. Mimochodem a pro pamětníky, tak právě zde se kdysi natáčel seriál Velké sedlo s legendárním Hrázným Palizou. Představme si teď trochu vodní dílo Kružberk. Nachází se na toku Moravice, výška hráze 34,5 a délka 280 metrů.
elektrárna typ Francisova, počet soustrojí 1 a výkon generátoru 400 kW. Zatopená plocha je pak 280 hektarů. Jistě znáte i další vodní dílo, Slezskou Hartu, která je pak výše nad tímto vodním dílem. Dost už povídání a raději posuďte sami, jaké to tu je. Na skalní věž Žabí kůň se dostaneme při zpáteční cestě. A koukáme, že pod hrází se pilně pracuje. Stavitelem kružberského vodního díla byl inženýr Jan Čermák. Svůj technický zanechal také na dalších přehradních nádržích. Byl to člověk, který dokázal v 50. letech 20. století spoutat řeku Moravici a tím vytvořil vodní dílo, které budí obdiv a úctu. Jeho životní postoj může být dodnes příkladem pro každého z nás. Poctivost v práci a lidskost. To jsou nadčasové hodnoty, hodné následování v každé době. Přes cestu se dostáváme znovu do náručí malebné přírody. A pro cyklisty je zdejší kraj velmi přátelský. Děkujeme za přivítání a také zdravíme mikroregion Moravice, krajinu Břidlice. Tak, doleva nebo doprava? Ke zříceněně hradu a na vyhlídku, anebo dolů k řece? My prozkoumáme obě cesty. K protažení se využijte houpačku, anebo si jen odpočiňte ve stínu lesa. Z vyhlídky se vám otevírá pohled do krajiny a na majestátnost samotné přehrady. Tušili jsme, že dneska narazíme na nějaké to zvířátko. Zmije je obecná ve své plné kráse. Řekněme si teď něco o samotné řece Moravici. Řeka Moravice pramení v Hrubém Jeseníku v nadmořské výšce 1135 metrů, asi 3 km jižně od vrcholu pradědu. Její hladinu zvedají vodní nádrže Slezská Harta a Kružberk. Přicházíme k místu Skalní stěna. Ta je až 50 metrů vysoká a je tvořena horninou zvanou Břidličnatá droba a je hojně vyhledávaná horolezci. Ve skále nepřehlédněte uměle vysekanou jeskyni. Hrabě Karl Weishuhn měl takový nápad, že by zde vybudoval rodinnou hrobku. K uložení ostatků do skály však nikdy nedošlo. Kousek od skály je připravené zastřešené posezení. Nebo se klidně můžete protáhnout na hrazdě a udělat něco pro svoje tělo. Na mapce se dozvídáme, kde přesně jsme. Za mostem je pak stylová restaurace, to kdyby vám vyprahlo. Moravice je plná života. Domov tu má Vidra říční, Skokan zelený, Úhoř, Lín, Kapr, Štika a ještě mnoho dalších. Kostel svatého Petra a Pavla, ale jeho skutečné stáří nelze přesně stanovit.
pro nedostatek listinného materiálu. Jak jste viděli, okolo Kružberka je krásně. Tak se přijeďte určitě podívat. Ahoj! A my si nakonec ještě dáme za odměnu něco dobrého na zub.